rozviděla si tam u toho videa, že vyšší ten Fidget. Takže jako první půjdeme do podzemka. Takže tady máme první souboj, který jsme nespíš vyhráli, se mi zdá. To hned zjistíme. Ano, vyhráli jsme velmi dobré. Dáme podzemí. A zkusíme hrozná tarantule, ale to asi ještě nedáme. Nevadí, nedali jsme. Zkusíme si arénku. A arénu jsme dali. Výtečně. Takže než si dáme hlídku, ano. Dáme si hlídku do rána. A přesuneme se na 16. A takhle nám můžeme výtečně. Vylepšíme si poškození. Na to udělám. Můžeme točit výteče, můžeme točit. Jsme prostě šunci demona a prohráli jsme. To je, tady nenašlo. Zkusíme Bordura a vyhráli jsme výborně. Dáme taky dora. Počkat, ještě máme si tady měl, ano, máme ještě mapu. Výborně. A tady ještě zkusíme podzemko. A koho by se zkusil jiný? Zkusíme tohle. Počkat, co je? Jo, dobře. Můžeme prodat. A vylepšíme se ještě, co si vylepšíme. Tady. Když si vylepšíme. Výborně. On je málo, ne? Takže si ještě vylepšíme odpor. Tak. Tam klikáme a tady. Tak si nechám. A jdeme zkusit. Škoda. Bohužel jsme se neporazili, ale nevadí. A my se uvidíme u dalšího videa.